Stalo se to jednou v hospodě, zdála se mi dosti v pohodě. Pozval jsem ji na panáka rumu a doufal, že dostanu se k ní domů. Pozvala mě dál, musím přiznat, jo, už mi stál. Říkal jsem si, jo, to bude fajn. Co přijde dál, neměl jsem ani šajn. Cvakla, kdo to kurva je? Čumí jako Jirka Pomeje. Náhle mráz mi přejel přes záda. Tohle vážně není paráda. Zásluha příraz, změnil jsem výraz. Když ve dveřích stáli muž a v ruce držel dlouhej nůž. Zásluha příraz, změnil jsem výraz. Když ve dveřích stáli muž a v ruce držel dlouhej nůž. Strhal jsem jako Usain Bolt, nechal jsem tam hadry včetně vod. Jen tak v trenkách jsem rád, že jsem rád. Ten chlápek se mi může jenom smát. Zásluha příraz, změnil jsem výraz. Když ve dveřích stáli muž a v ruce držel dlouhej nůž. Zásluha příraz, změnil jsem výraz. Když ve dveřích stáli muž a v ruce držel dlouhej nůž. Zásluha příraz, změnil jsem výraz. Když ve dveřích stáli muž a v ruce držel dlouhej nůž. Zásluha příraz, změnil jsem výraz. Když ve dveřích stáli muž a v ruce držel dlouhej nůž. A nebo